Opět po týdnu vás vítám u sledování magazínu U nás v kraji. V následujících minutách vás provedeme důležitými událostmi pro náš region. Přeji vám hezké odpoledne a tady už nabízím dnešní reportáže. V Budějovicích soutěžili studenti z oboru cestovního ruchu. Jihočeský kraj podpoří i letos sbory dobrovolných hasičů. Úspěšná ružimberská výstava se stěhuje z Tábora do Soběslavy. Studenti středních škol se zaměřením na cestovní ruch se sjeli do Českých Budějovic. Střední škola obchodní tu totiž uspořádala už druhý ročník soutěže Vítejte u nás. Letos se přihlásilo 20 družstev nejen z Čech, ale i ze Slovenska. Profesionální prezentace, tak by měla vypadat budoucí obživa těchto studentů. A právě soutěž Vítejte u nás se stává jejich praktickou průpravou. Žáci v oborech zaměřených na cestovní ruch porovnávají své komunikativní dovednosti, odborné znalosti. Je dobré, když studenti sami vytvářejí díla či dílka, kterými chtějí upoutat a přivést pozornost právě do toho svého místa, do toho svého kraje. Letos na počest oslavy rodu Rožmberků se stal jednou ze soutěžních disciplín právě tento šlechtický rod. Na tomto sídle prošlo své dětství právě Petr Vok. Už jako malé miminko se s bílou paní setkával. Jsme si k tomu vybrali právě ty povídky a i když je k tomu ta pověst, tak jsme si vybrali jako toho pohádkového dědečka, že to bude vyprávět ten dědeček. Náročné to bylo velmi, protože z naší literatury se nenašlo nic, hledali jsme v knižnicích a v knihkupectvách vůbec nic nenašli, takže museli se použít internet. Líbilo se mi, jak se poprali s náročným tématem historie rodu Rožmberků a jižních Čech. My si z toho loňského ročníku si prostě odnášíme docela pěkný poznatky. Jihočeský kraj reprezentovala dvě družstva, a to studenti ze Strakonic a Českých Budějovic. Sbory dobrovolných hasičů mají na jihu Čech 140-letou tradici. Jihočeský kraj podpoří i letos spolky z měst a obcí grantovým programem. Obnovit potřebuje hlavně zastaralá technika a zbrojnice. Požáry, automobilové havárie nebo povodně. U všech případů zasahují sbory dobrovolných hasičů. V Jihočeském kraji je víc než 1000 výjezdových týmů. Dobrovolných hasičů je v Jihočeském kraji víc než 42 tisíc členů jako takových. A pokud jde o zásahové jednotky, tak jsou téměř ve všech obcích. Kromě záchranných akcí zajišťují dobrovolníci i společenský život na vesnicích. Kraj proto sdružení podpořil téměř 6 miliony korun. Rada včera doporučila zastupitelstvu schválit závěrečný účet Jihočeského kraje a z něj potom alokovat 2 miliony korun na navýšení tohoto grantu. V Horní Stropnici je 60 hasičů. Na starost mají 7800 hektarů, což je druhé největší území na Budějovicku. Za peníze z krajského grantu se před 3 lety obravila zbrojnice. V loňském roce jsme požádali o pomoc při financování nákupu bezpečnostních prvků, to znamená helmy. Zázemí se vylepšuje i sboru v Rudolfově. Hasičárně se opravila střecha a vybudovalo schodiště. Loni se podařilo hlavně za přispění práce hasičů udělat vestavba podkroví, kde vznikla nádherná klubovna. Místní dobrovolníci letos oslaví sté výročí. Do té doby by prý ještě chtěli stihnout opravit čelní fasádu. Jihočeskou vesnicí roku 2011 je Dražíč u Bechyně. Výsledky soutěže vyhlásil hejtman Jiří Zimola dnes na krajském úřadě. Komise vybrala vítěze krajského kola mezi 33 přihlášenými obcemi. S výhrou je spojena i finanční odměna. Dražíč postupuje do celostátního finále soutěže Vesnice roku. I letos si mohou Jihočeši koupit cihlu jako symbol vybudování chráněného bydlení pro mentálně postižené. Akci podporuje již 8. rokem sdružení Proutek. Za tu dobu se prodalo více než 10 000 benefičních cihliček. Díky příspěvku se zřídily chráněné byty na 5 místech. Letošní částka poputuje na opravu stavku v Plasné. Jihočeský kraj vyhlásil grantový program podporující zážitkovou turistiku. Přihlásilo se celkem 63 projektů. Hodnotící komise jich schválila 14, budou podpořeny částkou 1,5 milionu korun. Jedním z dřívějších projektů je už fungující minigolf v Hluboké nad Vltavou. V Táborském husitském muzeu skončila výstava Soběslav, město pětilisté růže. Podle organizátorů byla jednou z nejúspěšnějších. Doprovázely i literární, fotografické nebo výtvarné soutěže. Vystoupení táborského souboru dobových tanců Kancioneta ukončilo úspěšnou výstavu v Husitském muzeu. Více než měsíc tu návštěvníky vítal Petr Vok a Zuzana Vojířová. Výstavu shlédlo několik stovek lidí. Povedly se nám lektorské programy, doprovodné programy, my jsme spokojení. Ne náhodou byla předpremiéra výstavy v prostorách, které výlučně představují husitskou dobu. Historici vylučují, že by spolu husité a Rožmberkové jen válčili. Vok si dokonce husitský tábor velmi oblíbil. Když tábor vyhořel, tak dal rozkaz rožumberským
okolním městům, aby udělali sbírku. Návštěvníci tu obdivovali obrazy, dobové kostýmy a umělecké předměty z doby gotiky, renesance i z počátku baroka. Byla to navíc první výstava zde v těchto nově adaptovaných prostorách Galerie Staré radnice. Výstavu doprovázely soutěže, na své si přišli velcí i malí návštěvníci. Děti měly hlavně možnost prakticky se seznámit s některými detaily života v této době. Ten, kdo nestihl výstavu navštívit v Táboře, má stále šanci. Expozice se nyní stěhuje do Rožumberského domu v Soběslavi. Slavnostně ji tu otevřou 20. června a k vidění bude po celou dobu prázdnin. K tématu grantový program pro jihočeské hasiče se dozvíte více od dnešního hosta, jímž je starosta sboru dobrovolných hasičů Václav Žižka. Hezký zbytek dne. Nashledanou. Přeji vám hezký den. Dobrovolní hasiči v každé nebo téměř v každé obci, alespoň jedna jednotka. Kromě toho, že jsou místní hasiči v případě potřeby k ruce těm profesionálním, tak se nepochybně starají o společenský život v obcích. Velká část peněz na jejich činnost jde z obecních kas. Granty přispívá i Jihočeský kraj. Letos se šlo na 300 žádostí, ve kterých byly požadavky zhruba na 33 milionů korun. Kraj počítal původně s rozdělením necelých 6 milionů. Takže jak to bude, na to se budu ptát starosty Jihočeské organizace Sdružení dobrovolních hasičů Čech, Moravy a Slezska Václava Žižky. Dobrý den. Dobrý den. Než se dostaneme k těm konkrétním číslům, zeptám se, co jihočeským dobrovolným hasičům asi třeba nejvíc chybí podle vašeho názoru? Já si myslím, že největší problémy jsou s ochrannými prostředky a s technikou. Protože technika u téměř všech sborů dobrovolných hasičů, který jsou pod obecníma úřadama, tak většina z nich používá zastaralou techniku. Jsou to autáky většinou, které jsou za zenitem. Ale druhá stránka jsou třeba takové ty jednoduché věci. Je to zabezpečení ochranných pomůcek. Točí se to třeba v desítkách tisíc nebo mnohdy i v tisícovkách a na tom by se asi šetřit vůbec nemělo. Když jsem mluvila o tom, že těch žádostí byl skutečně značný převis, peněz je málo, kraj tedy, pokud to zastupitelstvo krajské schválí, navýší tu dotaci ještě o vlastně 2 miliony, takže to bude v podstatě necelých 8 milionů korun a to je pořád ale asi málo, protože těm, co uspěli, se vlastně i krátí ty. Jasně. Tak prostě. To se krátilo vždycky. Vždycky se tam počítá s nějakou tou spoluúčastí těch jednotlivých měst nebo obcí, ale myslím si, zaplať pámbu, že teda to vedení toho kraje, já myslím si, že na tom velký podíl má hejtman pan Zimola, že vlastně i jeho předchůdce, ex-hejtman pan Honza Zahradník, že jsou to lidé, kteří teda těm hasičům fandí. Pokud jde o krizovou situaci, tak vlastně pan hejtman odpovídá za zabezpečení hasičiny v celém Jihočeském kraji. Kolik vůbec v jižních Čechách čítají sbory dobrovolných hasičů členů? Máme víc než 42 tisíc členů v jižních Čechách a 1004 zásahové jednotky dobrovolných hasičů v jižních Čechách. Je to podle zákona tak, že vlastně každá obec by měla mít tedy jednotku, případně by měla v krizových situacích zajišťovat... Zabezpečit jiným způsobem. Může se dohodnout ze sousední obcí, že tam to budou zabezpečit samozřejmě za úplatu. Pro starostu jako takového jsou to vojáci, na které má spolehnutí, když je potřebuje. Ta hasičina je víc než koníček. Dobrovolná, víc než koníček. Když to porovnáte s minulými roky, ubývá ten počet dobrovolních hasičů? Jak je to třeba se zájmem dětí a mládeže? Hasič jsem od roku 62. A když bylo po převratě, tak se našlo několik takových, kteří říkali, počkej, bude utrum s dětma. Vedoucí ti to dělali, aby měl čárku u komoušů. A já vám můžu říct, že to nebyla pravda. My máme kolektivů podstatně víc, my máme v současné době registrovaných, plnohodnotně registrovaných v okrese České Budějovice 65 oddílů s celoroční činností. V kraji je to víc než 200 a v těch dětech vidím opravdu to nejpodstatnější pro celé trvání jakékoliv činnosti ve společnosti. Vždycky to záleží na těch dětech nejvíc. Já vám děkuji za povídání. Já děkuji. Divákům přeji krásný den.